Vítejte u dalšího videa, ve kterém si řekneme něco o únorových soutěžích. Budou celkem dvě, ta první bude pro zákazníky mého e-shopu magicword.cz a výherce si bude moci vybrat jakýkoliv balíček z nabídky, no a ta druhá bude pro odběratele tohoto kanálu, takže se může zapojit kdokoliv a výhrou bude tento balíček karet Darkfall, takže pojďme na to. Únor nebude na Magic Worldu pouze ve znamení slev, ale také soutěže a soutěž to bude opravdu velice jednoduchá. Bude to stejné jako před Vánoci, to znamená, jakákoliv objednávka uskutečněná v únoru se automaticky dostane do slosování, kde si výherce bude moci vybrat jakýkoliv balíček z nabídky, kromě jedné výjimky, což jsou karty Run. Pokud byste se mě ptali, kdy už konečně přijdou karty Tallyhoo, které nejsou dostupné už strašně dlouho, tak si myslím, že by měly přijít do konce týdne. Alespoň to tedy zkusíme zaklepat, i když tady to moc neklepe přes tu podložku, takže zkusíme tady na dřevo. Snad do konce týdne. Takže toto by byla první soutěž, jakákoliv objednávka z Magic Worldu v únoru se dostane do slosování. No a teďka už si řekneme něco blíže o druhé soutěži pro odběratele. Ve druhé soutěži budete moci vyhrát balíček karet Darkfall. Jsou to pěkné designové karty s pěknou krabičkou. No a také karty uvnitř byly unikátně vytvořeny právě pro tento balíček, takže si myslím, že se jedná o pěknou cenu. Co musíte udělat pro to, abyste se mohli do soutěže zapojit, je to jednoduché. Běžte na můj web partytriky.cz/soutěž, tam najdete soutěžní otázku, na kterou bude potřeba správně odpovědět. No a pokud byste si nebyli jistí odpovědí, nebo byste otázku nebo odpověď vůbec neznali, tak nápovědu najdete zase na mém e-shopu magicword.cz. Nedávám žádná omezení, co se týče účastníků soutěže, takže můžete být klidně z České republiky, ze Slovenska, nebo pokud se díváte v Americe nebo v Austrálii, tak mě to nevadí, klidně vám výhru zašlu i tam. Nedávám tedy, jak říkám, žádná omezení, ale je to soutěž pro odběratele, takže jedinou podmínkou je, abyste byli odběratelem tohoto kanálu, což si potom tedy na závěr ověřím. Takže toto by bylo k soutěžím asi vše. Já vám děkuji za pozornost a zároveň vám přeji hodně štěstí. Uvidíme se zase někdy příště.